تعرف يا بدري دمع بس في الرجال دبارو باركوس شستري ما تسموه نروستنا جاشنا مالدوميستا اشتام شستن بارك بيسو مسلم no přes park by si šla. Co? Vyčata. Ale jsem už Ara, to bych chtěla. Já jsem tam s tím nebudu. Tady je úplně jiný počasí, taky teplý. Že? Tak, je. Hezky počasí, no, máme. Dík letadlo. Lákaj Subaru. Tady letadlo. No? Kajno. Tady jsou tam ty. Na co jdeme? Kde je Raver Manuša jiná? To je normální školka, ne? Nebo co to je? Ale no má otevřená školka. Dík tady ten park hezký. A tady je park otevřený. Slyšíš? To no má park otevřený. To má otevřený park. Však můžeme i potom, jak půjdeme domů. Však s tadymať může žít. Máně. To je hezky. No mé lidi, če? V parku jsou. A nezajímá, jaký koronavirus. Když Anglie, no má tady život. Žádný virus. Krásný, tam voda, tak to je krásný. Tak tam půjdeme. Kolik je hodin ale? 8. No nevím, nevím. K té vodě jsme mohli až potom. Ho? Zde jak máme čas, bude mít čas. Tak sem přijdeme. Asi jo, škola, ne, škola, lidi tam jsou normálně, lidi. Půjdeme se pojít k té vodě potom. Hezky. Až ten vzduch je tady čerstvý, ne? Úplně jiný vzduch, taky lepší, že? Ne jak u nás. V Licu. Tady až ten vzduch je takový, víš ta... Víš co myslím, ne? Šukares. Jsou hodiny. Hezký, velký prach ten. Prv te pojde. Teď? Co si čuš těžko už teď. Co se vybali paní, hej. Potom půjdeme. Pak půjdeme. Prv se na zachoku se musíme otočit už. Půjdeme k té vodě. Jdeme zpátky. To už nemá cenu. Jdeme. Tak přijdeme to na kameru. Jo, tak jdeme. Ale my musím se to platit. Co? Co se platí? Ne, jdeme, oni jdou taky domů. Co se platí? Ho? Jaký zo? Však tam půjdeme. Tady je